Ode dneška bude podzimní oblohu nad Českou republikou brázdit opravdový unikát. Vzducholoď, kterou létala slavný rekordman a dobrodruh Steve Fossett. Do Prahy si z Itálie přivezl pilot balónů Jan Smrčka. Vzducholoď dnes měla premiéru na letišti v Hořovicích a my jsme byli jako jediní u toho. Je 9 ráno a slavná Fossettova vzducholoď se chystá na první let v České republice. Kolos o rozměrech 33x14 metrů spolkne stejně jako velký horkovzdušný balón 2200 kubíků horkého vzduchu. Na premiéru bychom si zasloužili lepší počasí než mlhu a teplotu na bodu mrazu, ale nevadí. S touhletou vzducholodí lítal Fossett v roce 2003. Na ní absolvoval základní výcvik, přezkoušení zapsaný v deníku. Fossett si potom k rekordům, jako byla třeba cesta okolo světa balónem, proudovým letounem nebo na plachetnici, přidal i rychlostní rekord vzducholodí Zeppelin NT. Legendární pilot se 3. září 2007 ztratil nad Nevadskou pouští. Po marném hledání byl loni prohlášen za mrtvého. Je to prostě příkladný člověk pro kohokoliv, kdo se tím balonováním chce zabývat. Český Fossett Honza Smrčka má zatím za sebou jako rekord vzlet balónu z lodi plující po Vltavě a určitě prý přibydou další. Pan Smrčka, to je velikánský dobrodruh. Máme vlastně vzducholoď, která je jediná v České republice. Vzducholoď můžete spatřit na českém nebi dalších 6 měsíců. Snad se pan Smrčka nestratí stejně jako Steve Fossett. Veronika Frejtová, Televize Nova.